Kapitola 6. Budoucí směry. Environmentální gramotnost a emoční inteligence jsou dva vzájemně propojené koncepty, které hrají důležitou roli v životě uprchlíků a dlouhodobých migrantů, zejména v kontextu poválečné obnovy. Obě schopnosti jsou zásadní pro osobní a komunitní rozvoj a přispívají k adaptaci a odolnosti těchto komunit v jejich novém prostředí. Environmentální gramotnost znamená znalost a porozumění environmentálním otázkám a rozvoj dovedností, které umožňují podílet se na udržitelném rozhodování. Pro komunity uprchlíků a migrantů je tento typ gramotnosti klíčový, protože často čelí měnícímu se a neznámému přírodnímu a sociálnímu prostředí. Schopnost porozumět tomu, jak komunikovat s novým prostředím, udržitelně využívat přírodní zdroje a přizpůsobit se místním postupům environmentálního řízení, může významně ovlivnit kvalitu jejich života. Například v oblastech, kde je zemědělství klíčovým zdrojem obživy, může být pochopení místních udržitelných zemědělských postupů zásadní pro zajištění potravinové bezpečnosti a soběstačnosti. Emoční inteligence naopak označuje schopnost rozpoznat, pochopit a zvládat vlastní emoce i emoce druhých. V kontextu komunit uprchlíků a migrantů je rozvoj emoční. Inteligence zásadní pro zvládání složitých emocí spojených s vysídlením, traumatem a adaptací na novou kulturu a společnost. Schopnost zvládat stres, vcítit se do druhých a efektivně komunikovat může výrazně zlepšit mezilidské vztahy a usnadnit integraci do hostitelské komunity. Při poválečné obnově hraje zásadní roli jak environmentální gramotnost, tak emoční inteligence. Environmentální gramotnost může být zvláště důležitá při obnově infrastruktury a komunit, které byly zničeny nebo poškozeny válkou. Podpora udržitelných a k životnímu prostředí šetrných postupů během rekonstrukce nejen pomáhá obnovit místní ekosystém, ale může také vytvořit ekonomické příležitosti a zlepšit kvalitu života. Například iniciativy na obnovu lesů, nakládání s odpady a ekologické bydlení mohou být poháněny ekologicky gramotným obyvatelstvem. Současně je emoční inteligence nezbytná pro řešení psychologických a sociálních problémů, které vznikají v poválečných komunitách. Uprchlíci a migranti si s sebou často přinášejí zkušenosti s traumaty a ztrátami. A schopnost zpracovat tyto emoce a vybudovat si odolnost je pro jejich emocionální pohodu a adaptaci klíčová. Emoční inteligence může usnadnit vytváření podpůrných sítí, podpořit soudržnost komunity a pomoci řešit konflikty, které mohou vzniknout v procesu obnovy a reintegrace. Pro komunity uprchlíků a dlouhodobých migrantů jsou tyto dovednosti důležité nejen na individuální úrovni, ale mají také kolektivní dopad. Environmentální gramotnost může těmto komunitám umožnit, aby se stali aktivními činiteli při ochraně a správě svého životního prostředí a podporovali udržitelný rozvoj, který zohledňuje potřeby místních obyvatel i nově příchozích. Například v situacích, kdy jsou přírodní zdroje vzácné, může společné chápání udržitelného hospodaření i se zdroji zabránit konfliktům a podpořit spolupráci mezi různými skupinami. Stejně tak může emoční inteligence v kontextu komunity usnadnit mezikulturní dialog a integraci. Pochopením a respektováním emocí a perspektiv ostatních mohou uprchlíci a migranti budovat pevnější vztahy s hostitelskou komunitou a přispívat tak k inkluzivnějšímu a tolerantnějšímu prostředí. To je obzvláště důležité v kontextech, kde existují značné kulturní a jazykové rozdíly, které by mohly vést k nedorozuměním nebo napětí. Environmentální gramotnost a emoční inteligence jsou tedy klíčové složky v procesu adaptace a rekonstrukce komunit uprchlíků a dlouhodobých migrantů.
tyto dovednosti nejen. Podporují přežití a blahobyt jednotlivců, ale přispívají také k udržitelnému rozvoji a sociální soudržnosti v postkonfliktních komunitách. Integrací a spoluprací v novém prostředí mohou uprchlíci a migranti hrát zásadní roli při budování odolnější a udržitelnější společnosti. Budoucí směry by se měly zaměřit na integraci těchto přístupů, aby se usnadnila obnova, odolnost a udržitelnost komunit, které čelí poválečné obnově. Zde jsou uvedeny některé klíčové oblasti, které by mohly být vodítkem pro výzkum i praxi v této souvislosti. Integrace, environmentální výchovy a emoční inteligence. V poválečném kontextu je zásadní začlenit environmentální výchovu a rozvoj emoční inteligence jako doplňující se složky do vzdělávacích programů a programů obnovy komunity. Budoucí výzkum by měl zkoumat, jak lze tyto dva prvky účinně kombinovat, aby pomohly komunitám zvládat trauma, obnovit jejich fyzické prostředí a podpořit udržitelné povědomí. Programy by mohly zahrnovat aktivity, které podporují emoční sebeuvědomění a empatii spolu se znalostmi udržitelných environmentálních postupů. Modely komunitního vzdělávání. Poválečné komunity často disponují hlubokými místními znalostmi a tradičními postupy, které mohou být cenné pro udržitelnou obnovu. Výzkum by se měl zaměřit na vývoj a hodnocení modelů komunitního vzdělávání, které využívají tyto místní znalosti v kombinaci s environmentální gramotností a emoční inteligencí. Tyto modely mohou zahrnovat komunitní workshopy, projekty spolutvorby a mezigenerační učení, které zajistí, aby se všichni členové komunity účastnili procesu obnovy a měli z něj prospěch. Psychosociální podpora a přírodní terapie. Duševní zdraví a emocionální pohoda jsou pro poválečnou obnovu klíčové. Zvláště účinné mohou být programy psychosociální podpory, které zahrnují prvky emoční inteligence a environmentální gramotnosti. Budoucí výzkum by měl zkoumat účinnost terapií založených na přírodě, jako je terapeutické zahradničení, ekoterapie a aktivity v přírodě, které mohou pomoci jednotlivcům zpracovat trauma a rozvinout pozitivní vztah k životnímu prostředí. Budování kapacit a vedení komunity. Podpora místního vedení a budování kapacit v oblasti emoční inteligence a environmentální gramotnosti jsou zásadní pro dlouhodobou udržitelnost poválečných komunit. Výzkum může prozkoumat přístupy ke školení vedoucích představitelů komunit, zejména žen a mládeže, aby se stali obhájci životního prostředí a zprostředkovateli řešení konfliktů. Tyto programy mohou zahrnovat školení v oblasti projektového řízení, komunikačních dovedností a řešení konfliktů a znalostí udržitelnosti a ekologie. Technologie a digitální média pro vzdělávání a participaci. Digitální technologie a sociální média nabízejí jedinečné příležitosti pro environmentální gramotnost a podporu emoční inteligence v poválečných komunitách. Výzkum může prozkoumat využití digitálních platform k poskytování dalšího. Vzdělávání, budování podpůrných sítí a sdílení úspěšných příběhů. Mobilní aplikace, vzdělávací videa a platformy sociálních médií lze využít k šíření informací, propojování lidí a podpoře komunity vzdělávání a podpory. Integrované hodnocení a měření dopadů. Je důležité vyvinout integrované metody hodnocení dopadu programů, rozvoje environmentální gramotnosti a emoční inteligence. Budoucí výzkum by se měl zaměřit na identifikaci klíčových ukazatelů úspěchu, které měří jak environmentální, tak emocionální a sociální výsledky. To zahrnuje využití ukazatelů pro hodnocení emoční pohody, odolnosti komunity, environmentálních znalostí a zavádění udržitelných postupů.
environmentální spravedlnost a rovnost. V poválečných komunitách je zásadní zabývat se otázkami environmentální spravedlnosti a rovnosti v programech rozvoje environmentální gramotnosti a emoční inteligence. Výzkum a praxe musí zajistit, aby tyto programy byly přístupné všem členům komunity, včetně těch nejzranitelnějších nebo marginalizovaných. To zahrnuje zohlednění vlivu faktorů, jako je pohlaví, věk, zdravotní postižení a socioekonomický status, na účast v těchto programech a přínosy z nich. Meziodvětvová politika a spolupráce. V neposlední řadě by měl výzkum zkoumat, jak lze environmentální gramotnost a emoční inteligenci začlenit do veřejné politiky a programů poválečné obnovy na místní, národní a mezinárodní úrovni. Spolupráce mezi vládami, nevládními organizacemi, komunitními organizacemi a mezinárodními agenturami je klíčová pro rozvoj politik a programů, které podporují udržitelnou obnovu a emoční pohodu. Budoucí směry výzkumu a praxe v této oblasti by se měly zaměřit na integrované, inkluzivní a adaptivní přístupy, které zohledňují jak životní prostředí, tak emocionální pohodu. Tímto způsobem lze podpořit procesy obnovy, které nejen obnoví fyzické prostředí, ale také posílí odolnost a sociální soudržnost válkou postižených komunit. Tvůrci politik si musí uvědomit vzájemnou souvislost mezi environmentální gramotností a emoční inteligencí a vytvořit politiky, které tyto prvky uceleně integrují. To zahrnuje navrhování vzdělávacích programů, které zahrnují jak environmentální výchovu, tak rozvoj emočních dovedností a zajištění toho, aby tyto politiky byly nedílnou součástí plánů rekonstrukce a udržitelného rozvoje. Holistický přístup může pomoci řešit ekologické i sociální problémy a vytvořit odolnější a soběstačnější komunity. Politiky by měly podporovat aktivní účast místních komunit na rozhodování a realizaci programů obnovy. To je zvláště důležité v postkonfliktním kontextu, kde je zapojení hlasu postižených osob zásadní pro zajištění relevantnosti a účinnosti iniciativ. Politiky by měly podporovat spoluvytváření řešení a využívat místní znalosti a tradiční postupy v kombinaci s novými přístupy k udržitelnosti a řízení emocí. Je nezbytné, aby se politiky rekonstrukce výslovně zaměřovaly na environmentální spravedlnost a rovnost. To znamená zajistit, aby všechny skupiny, včetně těch nejzranitelnějších, měly přístup ke zdrojům a výhodám programů environmentální gramotnosti a emočního rozvoje. Politiky by se měly zabývat strukturálními nerovnostmi a poskytovat dodatečnou podporu těm, kteří čelí významným překážkám, jako jsou ženy, mládež, osoby se zdravotním postižením a vnitřně vysídlené osoby. Programy environmentální výchovy a emočního rozvoje by měly být prioritou vzdělávací politiky, zejména v oblastech postižených konflikty. To zahrnuje podporu školení pedagogů a vedoucích představitelů komunit v těchto otázkách, jakož i vytváření učebních osnov přizpůsobených místním reáliím. Mělo by být podporováno celoživotní vzdělávání, které zajistí, aby členové komunity mohli pokračovat v rozvíjení svých dovedností a znalostí v závislosti na měnících se okolnostech. Politiky by měly podporovat využívání digitálních technologií a dalších inovativních nástrojů k rozšíření dosahu a účinnosti programů environmentální gramotnosti a emočního rozvoje. To může zahrnovat využívání online platform pro vzdělávání, vytváření mobilních aplikací pro správu přírodních zdrojů a duševní zdraví a podporu digitálních podpůrných sítí. Politiky by měly zajistit, aby tyto technologie byly přístupné a cenově dostupné pro všechny komunity, včetně těch, které mají omezený přístup k technologiím. Je nezbytné, aby politiky zahrnovaly spolehlivé mechanismy pro hodnocení
a monitorování dopadu iniciativ v oblasti environmentální gramotnosti a emočního rozvoje. To pomůže zajistit, aby programy plnily své cíle a poskytne užitečné údaje pro úpravu a zlepšení politik. Hodnocení by mělo zahrnovat kvantitativní i kvalitativní ukazatele a mělo by zohledňovat krátkodobý i dlouhodobý dopad na komunity. Pro úspěch těchto iniciativ je zásadní spolupráce mezi různými sektory, včetně vlády, nevládních organizací, soukromého sektoru a místních komunit. Politiky by měly tuto spolupráci podporovat a usnadňovat a zajišťovat sdílení zdrojů a znalostí a sladění úsilí ke společným cílům udržitelnosti a emocionální pohody. V neposlední řadě je třeba zajistit odpovídající finanční a materiální zdroje na podporu programů environmentální gramotnosti a emočního rozvoje. To zahrnuje nejen financování konkrétních programů, ale také investice do infrastruktury, jako jsou komunitní centra, knihovny a přístup k internetu, které jsou pro úspěch těchto programů klíčové. Stručně řečeno, důsledky pro politiku a rozhodování v této oblasti vyžadují komplexní a společný přístup, který se zabývá jak environmentálními, tak emocionálními aspekty. Tvůrci politik tak mohou pomoci budovat odolnější, udržitelnější a soudržnější komunity, které budou schopny účinněji čelit budoucím výzvám. Název aktivity. Semínka odolnosti, název budování udržitelných a emocionálně silných komunit. Cíl aktivity. Zamyslet se nad významem environmentální gramotnosti a emoční inteligence při obnově komunit uprchlíků a migrantů a vypracovat komunitní akční plán, který oba koncepty integruje. Účastníci budou diskutovat o tom, jak mohou přispět k udržitelnému a emocionálně odolnému rozvoji svých komunit, a to jak nyní, tak v budoucnu. Popis činnosti. Tato aktivita vyzývá účastníky, aby navrhli komunitní projekt, který podpoří udržitelnost životního prostředí a emocionální pohodu v jejich komunitách. Prostřednictvím brainstormingu, skupinových diskusí a praktického plánování budou účastníci identifikovat běžné problémy ve svém okolí, například nakládání s odpady, přístup k přírodním zdrojům nebo emocionální podpora a vypracují řešení, která integrují environmentální gramotnost a emoční inteligenci, potřebné materiály, velký papír nebo flipchart, barevné fixy, samolepicí poznámky, pracovní listy pro plánování projektu, včetně oddílů pro cíle, činnosti, potřebné zdroje a hodnocení. Přístup k internetu, volitelně, pro vyhledávání nápadů na projekty nebo inspirativních příkladů. Doba trvání aktivity 9-10 minut. Velikost skupiny 10 až 30 osob, které pracují ve skupinách po 4 až 6 lidech. Pokyny krok za krokem. Úvod do aktivity 10 minut. Vysvětlete význam environmentální gramotnosti a emoční inteligence při budování odolných komunit. Diskutujte o tom, jak mohou tyto dva přístupy pomoci migrantům a uprchlíkům přizpůsobit se novému prostředí, zlepšit kvalitu jejich života a přispět k udržitelnosti a soudržnosti jejich komunit. Identifikace místních problémů 10 minut. Požádejte účastníky, aby identifikovali problémy nebo výzvy, kterým čelí jejich komunity v otázkách environmentální udržitelnosti nebo emocionální pohody. Vyzvěte je, aby tyto problémy napsali na samolepicí papírky a umístili je na nástěnku nebo flipchart, aby viděli společné problémy. Vytvoření pracovních skupin 5 minut. Rozdělte účastníky do skupinek po 4 až 6 lidech a zadejte. Jim úkol vybrat 1 nebo 2 problémy z nástěnné malby, které chtějí ve své komunitě řešit. Každá skupina bude pracovat na návrhu projektu, který kombinuje
udržitelná řešení a emocionální podporu při řešení těchto problémů. Brainstorming a plánování projektu 30 minut. Každá skupina by měla provést brainstorming možných řešení a poté navrhnout akční plán. Plánování můžete vést pomocí těchto otázek. Jak lze tento problém řešit udržitelným a ekologickým způsobem? Jak mohou postupy emoční inteligence, jako je empatie, zvládání stresu nebo efektivní komunikace, zlepšit dopad projektu? Jaké konkrétní činnosti budete provádět při realizaci projektu? Jaké zdroje nebo podporu budou potřebovat? Jak budete měřit dopad a úspěšnost projektu? Skupiny by měly své plány napsat na pracovní listy nebo velký papír a podělit se o ně se zbytkem skupiny. Prezentace projektu 20 minut. Každá skupina představí svůj projekt ostatním účastníkům a vysvětlí, jak bude řešit stanovený problém a jak do jeho realizace zahrne environmentální gramotnost a emoční inteligenci. Po každé prezentaci si nechte několik minut na dotazy a připomínky ostatních skupin. Závěrečná reflexe a zakončení 15 minut. Zprostředkujte diskuzi o významu těchto projektů pro komunitu a o tom, jak je lze reálně realizovat. Položte otázky, jako například, jaké výzvy očekáváte při realizaci svých projektů? Jak by tyto projekty mohly posílit soudržnost a odolnost jejich komunit? Jaké poznatky si odnášíte z integrace environmentální udržitelnosti a emocionální pohody? Reflexe a závěr. Na závěr připomeňte účastníkům, že udržitelný rozvoj a emocionální pohoda jsou vzájemně propojené procesy. Zdůrazněte, že společným řešením těchto otázek nejen zlepšují své vlastní prostředí a vztahy, ale také přispívají k vytvoření silnější, inkluzivnější a odolnější komunity. Hodnocení činnosti, mapování dopadu na komunitu. Mapa dopadů 5 minut. Na konci aktivity vyzvěte každou skupinu, aby na další list papíru vyplnila mapu dopadu na komunitu. Tato mapa by měla obsahovat změny, které chtějí v komunitě vyvolat z hlediska životního prostředí a emocí. Jak budou tyto změny měřit? Kvalitativní nebo kvantitativní ukazatele? Kroky, které podniknou, aby zajistili trvalý dopad projektu. Sdílení úvah o mapě dopadu. Nepovinné 5 minut. Požádejte skupiny, aby se s ostatními účastníky podělili o některé klíčové poznatky ze svých map, aby inspirovali ostatní účastníky a podpořili společnou odpovědnost za realizaci projektu. Varianty aktivit. Dlouhodobý projekt. Tato aktivita může být rozšířena na několik sezení, kdy se více času věnuje vlastní realizaci projektů v komunitě. Online verze. Pro skupiny, které se nemohou sejít osobně, lze tuto aktivitu provádět na virtuální platformě s online pracovnami a tabulemi, kde mohou skupiny spolupracovat. Tipy pro facilitátora: podporujte kreativitu a otevřenost. Neexistují žádné i špatné nápady a všechny návrhy by měly být respektovány a oceňovány. Pokud mají účastníci potíže s vymýšlením problémů nebo řešení, navrhněte několik příkladů, například potřebu snížit množství odpadu, vytvořit zelené plochy nebo zlepšit podporu mezi sousedy. Povzbuďte účastníky, aby přemýšleli o tom, jak mohou být jejich projekty dlouhodobě udržitelné a jak do nich průběžně zapojit komunitu. Metoda hodnocení. Hodnocení je založeno na kvalitě předložených projektů a na tom, zda se skupinám podařilo integrovat koncepty environmentální gramotnosti a emoční inteligence. Ukazatelem učení jsou také mapy dopadu na komunitu a aktivní účast na závěrečné reflexi.
další poznámky. Tato aktivita je ideální pro skupiny, které začínají pracovat na komunitních iniciativách nebo integračních projektech, protože identifikuje příležitosti pro činnost a spolupráci. Je také vhodná pro zvyšování povědomí o významu udržitelnosti a emoční pohody při obnově komunit.